vyrazíme si koupit věci na ochutnávku. Mám tady ochutnávku fejkových produktů, koupil jsem je v Lidlu, takže si tohle video ochutnáme a dáme jim hodnocení, kolik bodů z 10 budou mít. Tak teď se vrhneme na první fejkovou milu. Lidl to nazval Vilmu. Tady máme, jdeme ji ochutnat. Celkový hodnocení dávám tomu 6 z 10. Je to podle mě horší jak klasická. A teď se vrhneme hnedka na další. Tak další je fejková Tatranka. Lidl ji nazval Scouty. Tak. No tak ten dozvuk nebyl úplně nejlepší, bylo to horší jak ta klasická, takže tomu dávám 6 z 10. A hned se vrhneme na další. Tak tady je fejkový Bounty, jmenuje se to Kokos and Choco. Jsou tam samozřejmě 2 kusy, jako v normále. Vypadá to téměř totožně. A teď chuť. Takže je to podobný jako normální, takže tomu dám 8 z 10. Ale podle mě je to takový horší o trošku. Takže další. Teď tu budou duhovky, čili lentilky. Tak další jsou samozřejmě duhovky, to jsou fake lentilky. Takhle a jdem to koštnout. Já jsem teda lentilky hrozně dlouho neměl, takže tomu dám slušných 7 z 10. A podle mě je to lepší jak originál, protože to má takovou specifickou chuť a přijde mi to, že to není tak sladký. A teď se vrhneme na poslední. A tím je fejková Margotka, čili Lidl ji nazval Marcius. Vypadá to fakt skoro stejně. Je to nechutná, obecně Margotka mi moc nechutná. Dávám tomu 5 z 10, ale je to horší jak originál. Takže tomu dávám těch 5 z 10. Takže jsme na konci videa. Ještě bych chtěl říct, že tohle video není sponzorovaný, čili si tady můžu říct, co chci, můžu to zhejtit, můžu to vychválit. A dejte like a odběr na tenhle kanál a koukněte se na předchozí video
co tady vyšlo a ochutnával jsem Mr. Beast čokoládu, fizzy drink a Tare drink. Taky jsem to tam zhodnotil, tak se na to podívejte. A čus.